hezky, vítám vás u dalšího videa a dneska, jak můžete vidět, je to zase další díl Slowly v kuchyni a konečně v nový kuchyni teda jdu něco tady uklouhnit s vama. No, jelikož doma nemáme žádný pečivo, tak jsem chtěla zkusit zase udělat nějaký domácí chleba. Minula jsem jim poved a nevím, jestli ho budu dělat teďka stejně. Já mám stejně jako nejradši recepty, které si udělám pro sebe, od oka, protože to mi vždycky tak vyjde asi nejlíp, než jako úplně. Když dělám všechno podle receptu, tak to nakonec nedopadne dobře. Takže vařím od oka. A stejně to bude v případě i tohohle chleba. Takže snad se mi povede a bude jedlej. A budeme potřebovat jenom olivový olej, tmavou žitnou chlebovou mouku a nějaký semínka. A droždí. Takže zvážím si, kolik tady mám vůbec té mouky. Dobře, necelý půl kila mouky. Takže to tam tady celou nasypu. Jelikož tady má zbytek ještě téhletý špaldový mouky, to bude asi tak akorát, tak to nasypu ještě tu. A máme půl kila mouky. Vezmu si dýňový semínka, takže tam tady nasypu nějaký, nevím kolik. Asi tak. Pak tu mám ještě slunečnicový, takže tu si tam ještě dám. Trochu soli. To taky má trošku nějakou chuť. Trochu mletýho kmínu. Celý nesnáším, takže tam dám aspoň tenhle na povonění. No a myslím, že si vemu tak hrníček teplý vody a do toho si rozdrobím droždí. Mám tady takovou jakoby něco víc přes půlku, takže to tam asi dám celý. Třeba. No, aby nám to líp se udělalo ten kvásek, tak tam nasypu trošku cukru. Vždycky tak jako podpoří. Tak a necháme to pracovat, až si udělá taková jako čepička. Takže to momentálně vypadá, jak kdyby to vřelo. Pracuje. A tak ty kvasnice jsou nějaký divný, já použila dřív jiný. A tady ty mě včera tak možná jako něco nelíbí. Jsou taky hrozně divný. A včera jsem s tím dělala mazanec. A totálně se mi zdrcnul. To se mi nikdy nestalo. A mám pocit, že ty kvasnice prostě nenabíhají. Jsou úplně divný. Jo, lepší. Zkusíme to znova. Tak jo, ještě jeden pokus, protože tohle mi fakt přijde nějaký divný. A normálně to takhle bubla. Co to je? To je nějaká kyselina, ale ne. Nevím, ty kvasnice se mi prostě nelíbí, takže si tady tak jako veselé poskakuju a bublaj. A já to zkusím ještě jednou s těmahle. Tady ty mám posvědčený, že jsou fakt dobrý. Tady ty mi přišly nějaký fakt divný. Takže dám si tam tak nějakou jakoby půlečku, něco přes půlečku, tak takovýhle kousek asi, no to což je půlka. Tak a zkusíme to znovu. Tak zase si to tady teda chvíli nechám. Tak konečně se mi podařil normální kvásek. Takhle vypadá normální kvásek. Ne tady ta soptící blbost, no. To je jedno.
že tam jdu teda nalejt teďka, nebo ještě ne. Oh my god. Tak dám si tam trochu olivového oleje. Tak, co se alžíci? A jdu tam teda prvnou tady tenhle ten náš kváseček. Nevím, kolik tam toho mám, nalejte si všechno. No, nechám si to ještě v zásobě. To spojím, dávám vidět. Tak, konečně se mi podařilo vypracovat nějaký jakž tak slušný těsto a teď ho teda nechám kynout. No a mě vždycky těsto nejlíp kyne v teplé vodě, takže si napustím teplou vodu, ne horkou. No a já to teda přiklopím. Tady ta mísa je na to fakt úplně superová. Na to kynutí, já už strašně ráda používám. A vždycky mi to v tom krásně nakyne, takže takhle to hodíme do teplý vody a nechám to tak hodinku kynout. Tak už se nám jaksi trošku zatmělo, začalo jako strašně pršet. První jarní deštíček. No a už jsem dala teda tu mísu ze dřezu. A už se kouknu, jak na to nakynulo. Oh. Obr chleba. Větší bochníček, no. Tak jo. No, to je. Dám si to na pečící papír. A vidíte, že ta moje krásná voda s tím kváskem předešlým stojí za prd. Takže ještě jsem to nepoužila, jinak mi to už takhle krásně nevykynulo. A včera mi právě nevykynul vůbec takhle ani ten mazanec. Já vám schválně ukážu, jak vypadá. Hrozně. Vždycky jsem měla krásně nadechaný a teď takhle hnusně zdrclej. To je prostě hrozný jako. No, takže jako je dobrý, ale prostě strašně zdrclej, no. A hnusný. Tak, teď si vyklopím teda tady tenhle ten parádní chlebík. Možná, nebo ne. Pokud hledáte účinné lepidlo na spáry, tohle bude... Udělám z toho nějaký bochník. A podívám ho vodou, aby byl hezky takový jako uhlazený. Tak. No a troubu jsem si mezi tím zapla na asi nějakých necelých 190 stupňů. Nebo 190 asi to tak vypadá. A budu ho pít tak čtvrtě hodiny 50 minut, uvidíme, jak bude vypadat, až budeme nějakou pěknou burčičku, tak ho teprve vyndám. Tak jo, jdeme píst a držte palečky. Tak, chlebík máme dopečený, pekla jsem ho nakonec hodinu. A trošku mi teda popraskal, ale to mi udělala i minulá, ale byl výborný. Takže vypadá takhle. Je trošku prasklej, no, ale jinak jako vypadá fakt jako jinak jedle. Takže jsem zvědavá. Takže chlebík vypadá takhle. Vypadá úplně skvěle, je moc dobrý. A i jeden takovýhle krajíc docela zasytí. Takže fakt stačí i jeden. A je to dobrý jídlo. Jako na večer, úplně pecka. A k tomu jsem teda ještě udělala takovouhle jarní pomazánku. Je to tvaroh, žlíce majonézy. Řeřicha, paprika, sůl. Fakt výborná pomazánka a na ten chleba se to úplně přesně hodí, na ten čerstvý, jen tak se to prostě tím nabrat. Takže tohle je super kombinace. No, tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. A zkusím teda zakomponovat nějak častěji nějaký takový vařící videa, nebo pečící spíš u mě, nejčastěji vařící moc ne, já ráda spíš peču. Takže spíš očekávejte nějaký pečící videa. No, já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a z příště ahoj!